Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu si podíváme na novinky, co doktory přidali do nového updateu do GTA Online. Nový update se jmenuje, jak už určitě víte, Bottom Dollar Bounties a nebudeme to zdržovat a jdeme se podívat na novinky. Ve hře se nachází nový business, který se jmenuje Bill Office a tento business se nachází na 5 lokací. Jedna lokace se nachází v Paleto Bay a další 4 lokace se nachází ve městě. A to v Del Peru, v ulici Davis, Mission Row a poslední lokace je Downtown Vinewood. A tato lokace je taky nejdražší a v základu vás vyjde na 2 620 000. Já osobně jsem si bral lokaci, která se nachází v Mission Row. Klasicky si ten business můžete vylepšit, to, že tomu dáte nějaký style, jako žádný velký v tom rozdíl není, tak já jsem se nechal ten základní. Pak tu máte na výběr dva agenty a za ty dva agenty dohromady zaplatíte 1 500 000 a ty agenti víceméně fungují úplně stejně jako NPCčka, který máte v Cargo Warehouse. Že ty agenty pošlete do světa a když se vrátí, tak vám vydělají nějaký prašule. Během streamu se mi jeden agent vrátil a získal mi do trezoru 8800, ale ten zisk se určitě bude lišit. A maximální cena mého biznesu vyšla na 4 310 000. A teď se nepodívat na nové auta, co rochtaři přidali. První auto se jmenuje Anis Euros X32 a tohle auto vás vyjde na 1 499 000 a do tohle auta můžete dát HSW upgrade. Dalším autem je Kouket D1 a tohle auto vás vyjde na 1 500 000. Máme tu taky pickup, který jsme D-klasa Yosemite 1500, který stojí 1 205 000. Další auto se jmenuje Bolokan Invisage, je to elektrické auto a vyjde vás na 2 472 000 a taky je to i Manitech vozidlo. Dalším autem je Enus Paragon S a vyjde vás na 2 miliony 10 tisíc a taky je to i Manitech vozidlo. Další auto nese název v Urbanách Niobe a stojí 1 milion 880 tisíc a můžete do něj dát HSW upgrade. Do hry se taky dostaly 3 nová policejní vozidla a to Bravado Greenwood, který stojí 4 miliony 910 tisíc. Dále Bravado Dorado, který stojí 5 milionů 5 tisíc a poslední nové policejní auto se jmenuje D-klasa Impaler a stojí 4 720 000. Ve hře se vám je neukázal z toho důvodu, že jsem je nekoupil, protože za 3 nová policejní auta rozhodně 15 milionů dávat nebudu, protože novinku, kterou rockstaři přidali, se týká i starších policejních vozidel. A to jsou nový mini mise, který se jmenují Dispatch Work. Tyto mise můžete spustit v policejním vozidle, pak musíte dojet na určitou lokaci, znežít všechny vaše nepřátele, pak musíte něco vyzvednout a odvést to zpátky do Vincent Lockupu. A za tuhle misi jsem získal 25 000. A než tu misi můžete spustit znovu, tak tam je 5-minutový cooldown. Pokud jste členem GTA Plus, tak ve Vanwood Club garáži si nově můžete tunit auta. A členové GTA Plus si taky můžou vyzvednout zdarma auto, které se jmenuje Pipistrello. A tohle auto je zatím pouze na PlayStation 5 a Xbox Series S a X. Pokud v GTA Online rádi vytváříte závody, tak nově můžete vytvářet drift a drag racy. Zvýšily se také výplaty u některých jobů, jako je taxi work, open wheel racy, operation paper trail a spoustu dalších jobů. Pokud hrajete na počítači, tak taky rockstaři opravili casino heist, takže ho zase na počítači v klidu můžete hrát. Pokud jako solo hráči rádi prodáváte bunker nebo MC businessy a vždycky vám vyjde málo času, tak teď rockstaři pro solo hráče zvýšili čas, za který tu sell misi můžete udělat. Když spustíte nějakou misi, ale zapomenete si koupit snacky, tak nebojte, v novém updateu se vám automaticky doplní. A zatím víme, že rockstaři upravili bambušku a sperou, a to tak, že zvýšili u těla vozidel armor. Ve hře by se taky měl nacházet nový collectible, který se jmenuje Spray LS Tax, ale bohužel nevím, jestli to je součástí drip feedu, protože jsem to nikde nenašel. Ale představte si to jako v GTA San Andreas. Ale jo, to je zatím tak všechno, co jsem zjistil, bohužel rockstaři vydávají patch note až někdy večer, takže bohužel zatím takhle nemůžu zjistit, co je všechno nového. Ale jo, to je zatím pro dnešní video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl bych za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení a pokud mě chcete podpořit, tak pod toho video můžete dát díky a nebo se můžete stát členem. Jako je Big Homie Muddy a Robot, a dále Homie Cookies, Jonáš Lambda, Bulldozer, Flipranek, Mitov a Pandur a Little Homies jako je Pegasus, Hlubkaš, Tomáš Petr, Hac, Jiří Hitman, Vajdy, Jáblek, Klaus Velíšek a Milan Souček. Díky homies, mějte se a ahoj.